fungovala obrana. Je velká škoda, že když jsme dostali, myslím, jenom 9 gólů udržených v prvním poločase, když jsme nedokázali tuhle vynikající obranu proměnit v nějaký trhák, protože jsme ani jeden v prvním poločase neměli. Takže pokud ubráníte 20krát, možná i 25krát útok soupeře a nedáte z toho někoho na strháku, tak tam je něco špatně, to jsme si teďka s holkama už o tom bavili, takže to bude muset napravit. Co se týče druhého poločasu, tak tam nás zaprvé asi 8 minut oslabení. Myslím, že hned za začátku druhého poločasu jsme hráli 6 minut v kuse oslabení, takže tam samozřejmě soupeř se dotáhl a otočil výsledek a pak už jsme se z toho nedostali a pak nás přehrávali jednou kombinací tím oběhem takovým, kde jsme se s tím dokázali vypořádat a trošku nám to haprovalo v té obraně. Takže z toho pohledu asi zasloužené vítězství hostů, k tomu jim gratuluji. Ale myslím si, že trošičku tím, že jsme dali prostor zase všem hráčkám nebo všem 16, s kterými jsme byli domluveni. A nevyužívali jsme pravidelně, jsme rozložili minutáž na všechny hráčky, až myslím na Lidku Jakubisovou, protože Selma Blažeková se nám trošku drobně zranila. Tak všechny hráčky hráli z 30 minut a to byl taky cíl v tomhle zápase.